pořad s písničkou na dlani vám přináší regionální televize FilmPro a Základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech. Již odedávna se říká, co Čech, to muzikant. A nejinak je tomu i u nás na Šumavě. V toku času se rodily nejrůznější hudební legendy. Ovšem nemyslíme ty světoznámé ze showbiznisu, ale ty naše. Každý kraj, každá ves, měla a stále má své muzikanty. Ti přenáší hudební tradici ukrytou v českých písničkách již po staletí. Ovšem vznikají i nové styly, ale všichni mají něco společného. Lásku k hudbě. A když se k tomu přidá špetka humoru, vznikne cosi, o čem vám chceme nyní vyprávět. Aby se na tyto neopakovatelné chvíle muzikantského života nezapomnělo, vydejte se společně s námi v doprovodu Františka Kubaně za písničkou Na dlani. Vážení a milí televizní diváci, začíná pořad s písničkou Na dlani. Televizní diváci, dalším členem skupiny Lada, tentokrát je dáma Marie Dolejší, kterou bych vám rád představil v krátkém rozhovoru. Samozřejmě, že nemůžeme diskriminovat dámy a zpěvačky tohoto souboru. Já vás tady pěkně vítám, paní Marie. A jestli byste mi mohla říct, jak jste se dostala do Lady? V tom roce 2006 mi řekl pan Frančík, že by tam potřebovali někoho a abych šla. Tak jsem chvilku dělala drahoty a potom jsem byla ráda, že mi řekl a že jsem tam dodnes. Chodím ráda, protože přijdu mezi lidi. Ano. Jsou tam i spolužáci, který jsem dlouho neviděla, najednou s nima zpívat. To je moc hezké. Samozřejmě vy budete
velice aktivní dáma i ve vašich letech. A co vám přináší tahle muzika? Jednak teda kontakt s kamarády, s kolegy? Kontakt s kamarády, že vím, že je středa, že musím někam jít. Ano. A no tak já jsem vždycky ráda měla takový tuto. Já se trochu pochlubím, ale když mi bylo 15 až 19, tak jsem i hrála Ochotnické divadlo Haničku v Lucerně, tam, jak už jste o tom hovořili, že tam je to divadlo Ochotnické. Ta tradice, že? Jo. U vás v Makově. Dorotku ve Strakonickém Dudákovi a ještě víc bych něčeho pomenovala. Takže já jsem se vrátila do těch starých. No ale určitě časů. Je pozitivní, že i že ráda jste mezi lidmi a ráda přinášíte tu radost sobě i ostatním, víte. No přesně jste to řekl, co já neumím tak dobře říct. Na co nejradši vzpomínáte? Zažil jste nějakou hezkou historku? Třeba tady muži chovají se k vám hezky? Jsou to gentlemani? Já nemám vůbec připomínek, ani mi to nikdy nějak moc nenapadlo. My jdeme přesně na hodinu, víceméně bych řekla, že to máme jako ve škole, to je disciplína, to není žádný, přijdeš a uděláš si tam, co chceš. No, to je v 18 to začíná, hodin večer. Já znám Vencu, to je přísnej kantor, Frančík. My tam musíme být za 10 minut 8 a rozespívaný, že? A naladěný. A žádný takový. To je krásný. Do budoucna někdy si řeknu, hele, seď už doma. Ale já se potkám s lidma, který jsem nikdy už dlouho neviděla. Jak se řeklo, že jsme byli v Kramolíně, já se tam potkala se spolupracovníkem z Plzně, je to možný. A on mi poznal, já ne. A tak... I to se někdy stává, ale to není zase taková tragédie veliká, víte. A přišla jsem... A to tuto vypadá, jako bych se chlubila. Já jsem bydlela v Plzni až do penze a přes penzi a najednou jsem v Makově mezi známýma lidma, který mám ráda. Ano, ano. A to asi je pro mě důležitý. Ano, tak já vám moc poděkuju, popřeju vám hodně úspěchů ve vaší kapele a ať vám to dlouho dobře zpívá a ať přinášíte lidem radost. Děkuju. Ooh.
mé milé zasvítání, dal se na mě sousedu bez doštěkání. A já na něj ticho psíčku, a on by mě byl pokon samou ložičku. A já na něj ticho psíčku, a on by mě byl pokon samou ložičku. Naší stvořeličko moc je člena, uvázala žena muže na břemena. Koumej ženo, usměs měho, nebudu ti nadávat psí plemeno. Koumej ženo, usměs měho, nebudu ti nadávat psí plemeno. Vážení televizní diváci, dalším členem, respektive členkou zastupující krásné pohlaví skupiny Lada je paní Marie Kokošková, kterou jsem si pozval ke krátkému rozhovoru. Já vás pěkně vítám, paní Marie, a jenom bych se vás chtěl zeptat na pár drobností. Jak jste se dostala do skupiny Lada? Já jsem se do skupiny Lada dostala až v roce 2009, takže jsem tam 7 let a dostala jsem se tam tak, že můj bratr, pan František Smola, kterého jste tady zmínil, za mnou přijel, že jim odešla jedna zpěvačka, bohužel, a že abych to šla zkusit. Tak jsem to zkusila a jsem tam pořád a moc ráda. Ano, a jak se k vám muži chovají, paní Marie? Ale jako my se nedáme, víte? To je dobře, ano. My se nedáme. Nedáte se. Tak až budou zahraniční zájezdy, tak věřím, že to budou džentlmeni s každým coulem. Určitě. Co vám zpívání přináší v tom souboru? Hlavně radost. Radost pro mě, protože tam člověk zapomene na to, třeba horší, nechci říct úplně ošklivé, to, co je doma a to, co... protože já se starám o velmi nemocného manžela a je to pro mě prostě úplně... Malá očista srdíčka nebo balzámek, velká očista srdíčka. A je mi tam dobře. A za tu dobu mám teda hodný dcery, se o muže postarají, když jedu na vystoupení. Takže je to pro mě opravdu velká radost. A co nějak něco veselého z vašich vystoupení? Ale řekla byste našim posluchačům? Nejveselější jsou opravdu asi ty oslavy. Já jsem taky oslavila v letošním roce 70. narozeniny, takže celá kapela tam byla. Zaspívali jsme si, zahráli jsme se. Bylo to v Příchovicích, kde já teď bydlím, a bylo to moc pěkné. Tak prima. Já si myslím, že činnost vašeho souboru je i generačně nebo dějině daná tím, že my jako Češi bychom si měli asi víc vážit toho základního repertoáru a toho základního rysu naší povahy. Zpívat a mít radost z toho, že můžeme jako Češi zpívat, a určitě v tom čeství je hodně dobré muziky. No, snažíme se tímto naším pořadem to sdělit i našim posluchačům. A paní Marie, co do budoucna? Jak to vidíte? Zpívat a zpívat, dokud to půjde. Dokud to půjde. A přinášet teda lidem dobrou náladu s tím, že v oblasti Makova je někdo, kdo rád zpívá pro sebe i pro druhé. Určitě. No, moc krát vám děkuji, že jste přijala pozvání. Jo. Ať se daří. No, děkuji. A zas někdy brzy nashledanou.
celý svět. Kdo nám chce brát, co nám patří, zahraje mu hned. My svá práva ani jazyk vzít si nedáme. Kdo se na nás opováží, tomu zahráme. Česká muzika tam vždy pěkně hrála, žádných šumařů nikdy se nebála. Fortec zkusme hned dosti všech těch věd, jací jsme my muzikanti, ať zví celý svět. Zpíval vám pěvecký soubor Lada pod vedením Václava Frančíka. Máme radost, že vám můžeme zaspívat a věříme, že se vám naše písničky líbily. My svá práva ani jazyk vzít si nedáme. Kdo se na nás opováží, tomu zahráme. Česká muzika tam vždy pěkně hrála, žádných šumařů nikdy se nebála. Fortec pusťme hned dosti všech těch věd, jací jsme my muzikanti, ať zví celý svět. Pořad S písničkou na dlani vám přináší regionální televize Filmpro a Základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech.